Ahoj, já vás tady vítám u dalšího videa. Dneska budeme hrát zase Palermo. Jsem tady s Filipem. Jsem tady teďka rozkákal parkour. No, za půl minuty začínáme. Co jsi? Bobky na to, Innocent. Já taky. A zase se mi to buglo. Zase tam vidím Peace Town celou dobu. Se mi to tak... Hej, taky to tam máš pořád, ten nápis. Teďka ty surové... No? Ne. Já to tam mám. To je dyliňácký, to tady čoří. Bude murderer. Tak mám ší. Kde je tady murderer? Tady sbírám česky. Jo, tady ten kačík je to, kačík, zdrámu, kačík, kacik, pacha, kacik, on tam úplně zabíjel týpky, já jsem tam skočil k němu, tenhle ten, dobře, gg, ty vole zase, ale má ban, no tak si udělá nový účet, ne? Tady nějaký tajný obraz. Oj. Jau. Moje noha. Jsem si přejel. Hej, kolik je tady těch tajných obrazů? Hodně. Ať jsem to teďka třeba nevěděl, že tam je někde půjde nahoře a tak. Jsem říkal, že tady to přijde mi a tady to jedno patro. A třeba tady ten není tajný. Tady ten obraz, oni jsou jenom nějaký. A kačík, kurva, kačík je to. Kačík? Jo. A píš to do chatu, když tak. Kačík. Je to kačík. Teď je tady dole úplně. A jde do knihovny. Máme půjdu za ním. A jo, kam on to je fakt ten. Tady vyhodil ten meč. Chudák, on je bez meče. Jo, a já za chvíli. No, proč? Proč bych měl být vrah? Ještě jsem už umřel. Jak víš, že jsem vrah? Tak já si spektátím teďka. A jinak si to nevěděl? Ne. Tak to je dobře. Okay, já bych neměl asi běhat s tím mečem. To není moc zdravý potom. Já musím si vypnout za chvíli ten auto jump, už mi to začíná pěkně štvat. Auto jump. Týpku umře, jo! Hodinka. O, za chvilku jsem tady. Ok. Kamo, to možná vyhrajem. Josef Rager. Kámo, zase Innocent.
Kámo, teď to asi nedám, ale... To teďka bylo ticho, tak hard. No teď to nemůžu dát. Protože typci ví, že to jsem já úplně na mě mířej. Cože, jak mě mohl zabít přes plot? GG. No tak teď jsem reálně innocent, no. Zprem tady nějaký čestý. Kopit šípy. Shadow úplně zajímavě. Hele, takže už jenom jeden murder. OK, OK. Ty ten... Nevím, jestli to je ten Shadow. Nevím. A můj je asi... Jo, byl to on. Dobrý, no. OK, tak jsem znovu innocent, nevadí. Tady týpek, no tam. Jak se jmenuje? Týpku. Je to... Tamhle, tak. Samrocks. Samrocks, je to Samrocks. Jsem tu. Je, už je tady Filip. Čau. Filip. No, hraju. Co bych měl hrát? Hraju furt Palermo. Už tě to asi odpojilo, co? Jo. To je smůla. No, to už jsme vyhráli. Jíze. Tak se jdeš tak připoj na další hru. Ne, teď mě začalo bavit. Tady to je taková... Taková blbá mapa. To je bez série. Tady tu mapu moc nemám rád. No jasně. Tady nevidíš nic jiného než stavu na chodu stavu. Hej, oni tady předělali to podzemí, tady byly přece ty jednoblokové chodby. A tadyhle je mini, koukej, teď ho zabije. No, hele, on utíká pryč. Toho, která to radí mě. Já musím trefit, jo. Umře! Jo! Úplně na pohodu. Hele, jeden, dva, tři. Jde. Kámo, já jsem si koupil omylem ten potion. Jsem tím kolikrát vyhrál. No, dobrý, vyhrál jsme pohoda. Máme tady GG. Piu, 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 piu